Block number 8. You know. Yeah, yeah. Look back. Máš tu nějakou grafiku v tom obrázku? Jo, jako skóre a tak, jo. Jo, dobře. Thank you.
Thank you.
Thank you.
bude povídat. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Yes.
pravidelné všude vedle možnosti.
Thank you.
Až do pondělí, ne? Až do pondělí, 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 až do
spousta lístek na Sanger, pak bych chtěl, pak asi úterý. Úterý... Jo, ve středu asi dělám, pak možná Štětek, teď to uvidím. Úterý, no, tak necháme úterý teď. A... Jasně. No přestávku, ne? Jasně, no, nebo já, jestli se u vás v práci dá hrát, tak můžu do kamína přijet. Jo. Jo, no. Jo. No, tak, tak buď u vás, nebo to, no, klidně. No. Aha. Jo. Tak ty lidi to Silva neřekla, ještě říká.